Tak se připravme a akce. Stop. Akce. Ježíš. Metro. Ale přijíždí rukajíc teda to metro, jako nechceš říkat jako teda bez centru, já bych dala zabrzdit. A vydržte, tak a otočte se rychleji, jo? Takže... Počkej, a jak ty ruce, jako jak jsi to ukazoval? Ne, jako jak kdyby se jako v klidu, já vám jako nechci ublížit, jo? Nebojte se mě, nejsem úchyl. Ano. Jo? Tak jo. Tak, pojďme, počkej, vydrž ještě. Tak. S těma rukama nevím, ty kuchu. Takhle, je přirozen, takže... Nebo nemusíš jako s těma rukama, ale bylo by to vlastně jako dobrý. Zkusit to. Zkusit to. Tak Ondro, zkus vyšilovat. Dobrý, ne, tak to je jedno, zkusit. Nebo, no jak bys si uklidňoval? A akce. Když něco počí, něco začíná, srdce točí, to se jde. Venku je krásný, slunce svítí, ale já... Takže já jedu. No a pojďme to zkusit, jo? Takže aha. Jdeme. A mám nějak jako, promiň, ustupovat nebo stát na místě? Asi stát na místě, že? Můžeš se jako zaklánět dozadu trochu. Jo. Jo? To nebude dobrý. No dobře, jdeme na to. Zkusíme to, jo? To je hrozný nedopatření, to je jaký omyl, prosím vás, nechte to, prosím vás, jděte pryč. To už to nemělo. Krásně i slunce svítí, ale já už zase visím na sociální síti. Počasí parádní a den jak květ. A já opět startuji svůj virtuální svět, kde ač se to nezdá, je každý člověk hvězda. Tedy až na Marka Fireisla. Stačí tak málo zapnout svůj notebook, otevřít prohlížeč a načíst Facebook. www.facebook.com www.facebook.com. Já jsem neplánoval tohle vůbec.